Hezký den, milí diváci. Mám velkou radost přivítat ve studiu našeho milovaného, tak trošku českého šamana, Zdeněk Ordelt. Ahoj, Zdeněku, ahoj. Buď u nás vítán. Zdravím vás, ahoj. Ty jsi šaman nejenom český, ale takový mezinárodní. A to už my všichni dávno víme. A těšíme se, dnes nám povíš něco o zimních svácích, nebo zimních slavnostech, to je lepší. Zimních slavnostech pohanů, neboli Slovanů, někdy i Keltů na našem území. Protože my tady máme vlastně dušičky, blíží se slunovrat zimní, ten milujeme. A Vánoce milujeme ještě víc. A jak to teda bylo u Slovanů v tohle období? Taky to měli tak jako nabitý, jako my určitě nechodili po dárcích, že nescháněli dárky, asi to měli trochu jinak. Tak můžeme k tomu říci, že stejně jako všude na světě, kde jsou domorodé tradice, že ty tradice vychází vlastně z přírody, tak i u nás vlastně ty domorodé tradice reflektovaly nějakým způsobem a reflektují dodnes to, co se děje v přírodě a taky, co se děje vlastně v mytologiích, které v té zemi jsou. Takže u nás doma samozřejmě v období, kdy nastává takový ten klid, kdy lidé by měli správně odpočívat v chaloupách, jo, protože mají na poli sklizeno. Mají zásoby připraveny. A dobytek ve stáji a v chlívě. No, v pořádku, v pohodě. Ženy začínají dělat někde okolo 29. září přástvy, což je vlastně obřad a rituál, který pokračuje přes celou zimu až do jara. Mm-hmm. Kdy se vlastně ženy setkávaly, drali peří, tkali, vlákno. To ještě naše babičky to dělali. Je to tak. Takže tady ta oslava v podstatě, nebo tady ty obřady jsou nejen teda jako jednorázové, ale jsou i nějaké chody, které jdou celý rok a v podstatě nějakým způsobem vedou ten život jako v té komunitě, což bylo dříve. No dneska si asi nikdo nemůže, nebo nějaká komunita, že se těžko dovolí dělat přástvice přes celou zimu. Jo, a to bylo takový... Já si dokážu pysat, že bych drala peřívo, mi to stejně pod tím nespal doma už. Je jiná doba, že jo? Tam šlo spíš taky o to, že vlastně ženy byly spolu a měly spolu nejen zábavu. Ano. Ale prostě taky jako dokázali probrat témata, předávali si nějaký moudrosti si starší na ty mladší, že jo? Takže bylo spousta věcí, které jako byly reflexí toho, že už bylo spojen, ta sklizeň a ta produkce těch rostlin už byla hotová a už se vlastně připravovala věci na zimu. Teď, když máme období, vlastně, kdy jsou vlastně aktuální dušičky, kračůn v té energii, byly dušičky, tak vlastně nějakým způsobem jsme v části zimy nebo v části podzimu, který už je velkou přípravou na zimu a jak víme vlastně, že během října přichází daleko víc už jako chlad, přichází vlastně nějakým způsobem taková ta síla toho podsvětí, kdy naši předkové vlastně od toho se jmenuje ten měsíc říjen, od slova říje, což je prostě spojeno s jeleny, protože zvířata se rozmnožují, zvířata vlastně jako nějakým způsobem prochází rozmnožovacím procesem. Vůbec ta příroda prochází takovýma oslavnýma procesama. Ta komunita to reflektovala, že ty lidi dělali víc jako tancovaček, oslav, protože prostě zkrátka už měli po práci. Jo, měli prostě volno. A v podstatě oni taky možná šli do takové říje, protože je ideální, když se dítě narodí na jaře a v létě. Přesně tak. Tento tep ten byl velice důležitý pro naše předky, co se týče vlastně erotiky, co se týče toho, že nějakým způsobem ty vztahy byly úplně jiné asi než jsou dnes, protože lidi žili v přírodě. Přesně. Měli ty vztahy buď víc jako propojený, protože se opravdu napevno spolupracovat, aby přežili, jo, takže tam byl určitě jiný typ. Přesně o to jde, aby přežili. Jo. Proto třeba rodičky, pro ně bylo ideální rodit v létě, protože měli nejvíc síly. Ano. A nebo k podzimu, ale určitě ne v zimě, kdy byli vyčerpaní. No. Takže to nebyla náhoda, že jsem vzpomněla, že určitě i lidi měli říji, aby prostě přivedli dítě v tom nejlepším čase na svět, no. A ne v tom nejhorším čase, kdy jsou oslabený, vyčerpaný. Taky, a byly tam taky charakteristiky toho, že není dobré, když vlastně lidi jsou vyčerpaní na začátek zemědělského roku.
Jo, to znamená, i to těhotenství může, může tam být nějakou zábranou, se třeba seje, jo, tak prostě oni podle mě ty děti plodili tak, aby mohli zvládnout ten zemědělský rok nějak tak prostě jako někde mezi vždycky před sedbou, během zrání a během a po sklizni. Si myslím, že tam byly ideální doby na zrozování dětí. Aby prostě ty ženy mohly pomáhat vlastně s tím, s těmi plodinami. Tak já bych chtěl říci, co se týče vlastně tohohle, to je velice důležité. V zimě tam rozhodně tady to hrálo důležitou roli, že lidi prostě na sebe měli víc času. Určitě. Jo, takže zatopili si v krbu a věnovali se tantrickým technikám celé dny a noci klidně, protože prostě měli čas. A samozřejmě měli daleko víc času na oslavy, na věštecké rituály. A vlastně z těch oslav a věštických rituálů a propojení s předky no vlastně vychází spousta křesťanských svátků, které vlastně jako navázaly na tu naší původní pohanskou nebo domorodou vlastně část. No, takže co se týče vlastně těch třeba dušiček, které no, jsou prostě ještě trošku jako do zvuku, tak tam můžeme vidět, že vlastně no, je to zajímavé, ale třeba ne každý ví, že ty dušičky, to spojení s předky vůbec, je fundamentální, základní veličina pro získání šamanské síly. Mm-hmm. Takže pro ty naše předchůdce a vůbec pro všechny i domorodce na světě, a můžeme mluvit o domorodcích v Americe, můžeme mluvit o domorodcích v Ázii, tak vlastně nějakým způsobem uctívání předků a ty kulty předků jsou velice důležité a potom to spojení s těmi předky se používá na těch rituálech, na léčení, na vlastně věštění, protože no, ty předkové, kteří byli velice vzdělaní a byli na vysoké úrovni, tak potom častokrát pomáhají těm svým potomkům, kteří jsou ještě v živém stavu, v fyzickém těle, při různých jako, aktech. A pro třeba Indiány spojení s předky je alfa omega vlastně celé spirituality. Určitě. No, takže ty třeba dušičky, které, proč máme jedny dušičky za rok, je to proto, protože církev nic jiného nedovolila. Jo, bylo to o tom, že církev zakázala vlastně všechny oslavy dušiček, ale těch oslav dušiček bylo okolo 4 až 5 za rok. Čili v téměř každém ročním období? Téměř v každém ročním období před velikým svátkem, aha, vždycky po nějakém velikém svátku, který byl, ta komunita se spojila, udělala nějakou velikou oslavu, tak potom šli na hřbitov a vlastně dělali modlitby pro své předky, protože věděli, že předkové, kteří třeba putují někde v nějakých astrálních světech, tak potřebují podporu a vlastně nějakým způsobem posílali energii, požehnání, prostě lásku. Takže ten aspekt vlastně toho uctívání předků u nás byl velice důležitý a to je tam, že, kam se církev zaměřila jako první to zničit a vlastně zlikvidovat, protože naši předkové dělali oslavy, které byly velice vážné a byly plné slz, ale také dělali oslavy, které byly plné tance, písní, byla to vlastně jejich obřadnost a dokonce z tohohle vznikl název posvícení, jo, kdy vlastně se zapálala svíčka a dokud ta svíčka to hořela, tak oni mohli tancovat s dušemi zemřelých. Jo. To znamená, mohli babičky přijít, dědečkové a zatancovat si v tělech svých potomků. Jo, reinkarnační rituál, takový prostě krátkodobý rituál, který vlastně se dělával na oslavě hodů 28. prostě září, tak tam se dělali právě posvícení. A posvícení znamená tanec s duchy předků. No, tak to dneska vůbec skoro nikdo neví. To nikdo neví už, no. Tak někdo to ještě, že posvícení se hodně jí a pije. To vždycky, ano, když bylo u babičky, ano, posvícení a to je všechno, co jsme z toho měli. Je to tak, no. Takže ono samozřejmě ty kořeny se ztratily, protože lidé se báli ty věci dělat na veřejnosti i kvůli bezpečnosti, protože církev velice tvrdě trestá jakékoliv následování původních domorodých tradic. Jo, takže vlastně jo, tyhle ty věci se hodně ztratily, ale my jsme si dali práci a spoustu z nich jsme doskoumali. Samozřejmě ještě ten výzkum bude pokračovat dále, jsou to úžasné věci, které se nám zobrazují. Takže kdybychom potom se teda věnovali, se vrátíme k těm dušičkám třeba, těm předkům, tak ty oslavy trvaly většinou několik dnů. A ty nejsilnější oslavy, které byly tak jako hluboko, že to by museli ty lidi zabíjet, tak prostě nechali. Jo. A proto dneska tady máme takzvaný liturgický kalendář, který má církev, že jo, který vlastně není nic jiného než reflexí
těch původních pohanských svátků a kde se použili vlastně systém svatých, který se na to jako napasoval, aby to zakryl vlastně to, co tady bylo. Jo, takže v podstatě dneska, co my děláme, že odnímáme vlastně ty křesťanské svátky, abychom se dostali k těm přírodním, protože právě tyto přírodní svátky nás spojují vlastně s evropskými kořeny, indoevropskými kořeny a vlastně nás propojí s kontextem světové kultury, domorodé kultury tady na zemi. Nebo světových tradic. To je původní. No, protože v křesťanství ano, je taky původně tradice, ale zase je třeba z oblasti Iránu a z vlastně z Asie, že jo? Tam má kořeny křesťanství. A prosím tě teda, v tom momentě, kdy u nás jsou dušičky, čili k 1. listopadu, oni taky měli posvícení, čili v září i v listopadu měli posvícení? To posvícení, no konkrétně ten tanec předků, to posvícenský je na hody. Hody je oslava, která je 28. září. Ano. Kde vlastně ta celá komunita těch lidí, oni spolu žijou v přírodě, žijou v chatách, žijou, starí se o pole a zvířata. A ty hody jsou závěrem vlastně toho, vlastně toho, té práce na polích. Jo, taková ta oslava ano. Po sklizni. Oslava po sklizni a můžete si všimnout, že třeba, my třeba pozorujeme na dětech, že máme dětský klub, kde vlastně dětem předáváme ty znalosti v těch tradicích. Snažíme se o to, nějakou formou her a věřte tomu, že to je zajímavé, že třeba děti v době v těch hodů přišli ze školy a kluci vzali klacky a začali se okamžitě šermovat. Jo. Aniž by kdokoliv jim cokoliv řekl, přesně tady v tom období se děly vlastně souboje mezi muži, kde se dělaly hry, kde se volil král. Nový král se volil. Jo, protože práce na polích byla hotová a vyvrcholili to velikou oslavou, kde se vlastně závěrem volil nový král. No a podle starých tradic, některých starých tradic, starých, jako který tady byl kdysi dávno, jednou za určitý cyklus ten král byl obětován. Aby jeho síla přešla do toho kmene a vlastně požehnal tímto svůj obětí celému kmeni. Jo? A přesně na tady to datum, kdy byl ten král obětován, za starý dávný dob byl zabit svatý Václav. Myslela jsem to celou dobu 28. září. Takže... A to mysleli vážně, že obětovali lidskou bytost nebo jo, toho svého krále? Jo, to se dělo normálně, to byl normální obřad, který ty králové v některých těch kmenech věděli, že z určitých podmínek jim rozí to, že budou obětovaný a šli do toho. Oni byli prostě zvolení a takhle to bylo. To byla symbioza, to bylo prostě dřív v tom světě, to bylo normální. To smrt se políželo úplně jinak. Tam šlo o ty energie, že jo? No. Tu sílu, kterou pak předá. A říká se, že vlastně svatý Václav byl poslední, kdo byl obětován. Jo, jako v této staré tradici. Zajímavé je, že svatý Václav na své bojové přilbě měl strom Yggdrasil a symbol boha Odina. Možná nevíte. Svatý Václav používal hojně prostě sílu vikingských tradic a hlavně v bojích, kde potřeboval největší ochranu. Takže tam neměl ani Ježíše Krista, ani Pána Boha nebo Panenku Marii, ale měl tam Odina. Můžeme se pouze zasmát, jak jiná je realita vlastně od té, co nám popisují jako veřejně. Nicméně ty oslavy měly ohromnou sílu a nastartovaly to podzimní dění. Jo? A proto i ty obřady, které byly věnovány předkům, měly velikou vážnost, protože pro lidi, kteří byli v denním kontaktu se smrtí, jo, kteří měli denní kontakt s tou mystikou, která se skrývá v přírodě, to bylo velice posvátné, ty předkové. A častokrát oni třeba teď jsem byl na Slovensku dělat výzkum, nebo jsem navštívit mého přítele, jednoho mnicha, buddhistického mnicha, a protože jsem byl na středním Slovensku, tak jsem se dostal do oblasti, kde velice odřízlá oblast zemědělská, a tam bylo napsáno, že ještě v 19. století, nebo v 18. století, 18. a 19. století měli problém s tím, že lidé odmítali své zesnulé pohřbívat na hřbitov, ale pohřbívali je u domu. Jo, až takhle daleko vlastně ty tradice dosáhly většinou na místech, které byly odřízlé od společnosti a žili svým zemědělským životem, tak tam ty staré tradice se zachovaly. Jo, pouze se změnily vlastně z těch slovanských na křesťanské, protože prostě to nešlo jinak. Jo, jinak by tam přišla armáda a bylo by to jako špatný. Byl by tam poslaný prostě nějaký jako tresty, byly tresty za to. Když bylo prostě pohanství, tak většinou za to byla šibenice, meč nebo prostě něco takového, nebo upálení.
Takže ty lidi měli hrůzu a strach a prostě časem konvertovali, že jo, a pak už se začali pod nátlakem. Pod nátlakem, ale spousta těch věcí se zachovalo. Takže když se vrátím k těm dušičkám, tak vlastně dnes máme teda jednu oslavu dušiček, že jo, která je velice důležitá a většinou trvala minimálně týden. Taková ta nejdelší forma dušiček, která, jak vypadaly slovanské dušičky, najdeme v Mexiku, překvapivě. Protože katolická církev, která absorbovala do sebe pohanské tradice, vytvořila z nich křesťanskou liturgii, tak tu liturgii vezla do Mexika, když katolizovala Mexiko. A ty lidi dostali povolené formy, jak mohou uctívat své předky. A ta forma, která byla povolená, je, budete se divit, z našich tradic. To znamená, evropské formy, jak mohli Evropani uctívat tradice, Kelti, Slovani, Germáni, tak vlastně přišla do té liturgie. A tady ta liturgie vlastně potom byla odvezena, exportována vlastně do toho Mexika, když katalyzovali vlastně ty Indiány. Jo. Takže kdybyste chtěli vidět naše dušičky, tak se jděte podívat do Mexico City, třeba na okrajové hřbitovy, kde lidi po nocích zpívají, hrajou, tancujou, radujou se, jo, jí z předky, jo, a každou noc vlastně uctívají jiný typ zesnulých. Jo. Takže tady ta forma, to bylo přesně to, co dělali naši předkové. Jo. A ty indiánské tradice tu spiritualitu schovaly pod to, do takových tajných objektů, které tam nejsou normálně moc viditelné, ale jsou tam. Stejně tak jako u nás fungují určitý typy věcí, objektů, které tady ještě možná trošku zůstaly, ale těžko už je, jako budeme hledat. Třeba rohlíčky, pečivo rohlíčků, jsou vlastně bílý pečivo, jsou kosti. Symbolizují kosti a je to jako propojení přímo vlastně s těmi duchy předků. Proto se peklo bílé pečivo. Když tam byly rohlíčky... Na rušičky. Třeba. Na jiné svátky taky. A vlastně to bylo spojeno přímo s předky a rohlíčky jsou rohy Boha v lese. Fakt jo. No, jasně. Tak já se na Vánocích to víc pochutnám na nich. Jo, je to vlastně... A lidi přijímali vlastně do sebe energii těch božstev přes to jídlo. Protože vlastně tím pádem se propojili, byli chráněni, měli větší sílu, dokázali čelit velice tvrdým přírodním podmínkám a tak dále a tak dále. Takže to jsou úžasné věci, které vlastně naše tradice domorodá jako skýtá a můžeme jít hloubš a hloubš. No a blíží se slunovrat. Jak vypadal slunovrat dřív? Takže když se nám přibližuje slunovrat, já jsem si tady připravil takový malý taháček. Ano. Abych vám řekl, věci asi přesně. Ještě mezi dušičkama a slunovratem něco bude, viď? Ano, přesně tak. Takže mezi dušičkami vlastně a tím zimním slunovratem jsou svátky, které naši předkové nazývali podzimní dziady. Jo? Nebo takzvaní podzimní dědové. A mohli bychom je vlastně nazvat podzimní předkové. Jo? Byl to okruh, vlastně, který byl charakterizován tím, že se vlastně lidi loučili s podzemem a už čekali, že přijde ta zima natvrdo. Jo? A během toho vlastně ten okruh vlastně těch podzimních dziadů vlastně je nějakým způsobem právě ten oslav těch dušiček, kdy se taky už skoro naposledy vyhání dobytek na pastvu, pak už ten dobytek je vlastně v osadách. A v podstatě nějakým způsobem přichází ten listopad, kdy známe svátky jako svatý Martin, jo, ale ten svatý Martin v podstatě je jako svatý Martin, aby jsme rozkryjeme ty původní významy. Jo. Ten svatý Martin je vlastně ten bílý kůň, jo, a tak dále, věřící, ale v přeneseném významu je to vlastně příchod bohyně Morany. Protože bohyně Morana je symbolizovaná sněhem a když sněží poprvé, tak padá, vlastně poprvé padá sníh, tak vlastně přichází síla Morany naplno. Jo, ta bohyně se svojí silou, prostě, která je krásná, ale krutá, uspí, že jo, ale vyčistí, že jo, a tak dále. Jo, kdo není, kdo už jako čí čas nadešel, tak odchází prostě pryč do zásvětí, do zásvětních světů. Tak právě ten bílý kůň symbolizuje příchod té Morany. A možná na něj i přijela. Možná na něm i přijela, přesně tak. A v
podstatě každý svátek v sobě skrývá nějaké věštecké atributy. To znamená, že na to svatého Martina známe svatomartinskou husu. Jo. A co se vlastně provádělo? Víš, Alžběto, co to je to hlavní vlastně, ta svatomartinská husa vlastně, proč se pekla, bylo to, protože se věštilo z její hrudní kosti. Jo? Takže ta věžba z té hrudní kosti, to nebylo kvůli tomu, že by se chtěli najíst husama. To je už jenom dneska. Dneska už nás byla ta úpadková, chtonická forma těch svátků, že lidi se prostě nají a vlastně přesně. Vůbec nedělají to. Ale to je důležitý taky se najíst. Ta komunita, že jo. Sedne si spolu rodina. A restaurace mají velký obrat. Restaurace mají ohromný obrat, ale už nikdo nezná to, že vlastně ten vrchol vlastně toho svátku bylo, že se vlastně vzala ta hrudní kost té husy a dělala se věžba s ní. Pomocí těch kostí se dalo určit, jaký bude další zemědělský rok. Jo, a co ty lidi čeká v zimě. Jo, takže tohle to nějakým způsobem je ten důvod, proč se ty věci dělaly, byly hlavně prostě ten důvod byl v tom, že ty lidi byli velice propojení s duchem té přírody a na to reagovali. Jo, takže nejdřív byly vždycky modlitby, což zůstalo, že se do kostela, ale lidi chodili na obřadiště. Třeba tady nejbližší takový velký obřadiště v Praze je určitě je kopec Žiži, kámen Žiži, že jo, nad kterým dneska je ten sloup zednářský na hradě, mm-hmm. jo, který byl styčený. Tak pod tím je kámen Žiži, to asi víte. A další ohromný... Na Vyšehradě. Na Vyšehradě, mm-hmm. hnedka vedle vlastně na Petříně. Petřín je ze slova Perten, což je ze slova Prát a od slova Perun. Jo, takže Petřín byla vlastně ohromná Perunova svatyně, kam Pražani chodili dávat vlastně dary bohu Perunovi, bohu Hromu, ochránci Slovanů. A tak podobně, jo. Jsou tady věci, které už jako lidi zapomněli. Nicméně vlastně ty věštecký rituály doprovází každý ten obřad. Jo. Na každém obřadě se vlastně četlo z run, jo, a to čtení z těch run bylo tak, že se dívalo do ohně a v tom ohni se ty runy zobrazovaly. Jo, tak ty lidi, kteří rozuměli těm čárám v těch runách, se jmenovali čarodějnice nebo čarodějové. Jo, rozuměli těm čárám, kteří se zobrazují v ohni. Tak od toho čaroděj. To je slovo čaroděj. Mm-hmm. Jo. Takže dějí vlastně z čar vyčítali, že? Ano. Vyčetli. Mm-hmm. Je to tak, protože ty runy jsou z různých čárek složený, mm-hmm. takže vlastně oni dokázali vyvěštit, jaká runa to je a jaký má význam. Jo? A ty významy potom nějakým způsobem ochraňovali, ty runy ochraňovali třeba v tom daném cyklu, od toho svátku do svátku, celé to společenství. Jo? Takže třeba nakreslili v tom chrámu na zem a byla to ochranná runa třeba na období odsaď podsaď. Jo? A pak se dělala další věžba, která se ukázala další runa a třeba se zase přemalovalo někde. Jo? Takhle se s tím prostě pracuje. No, ty svatyně už jako nemáme, to víme, ale naštěstí se nám podařilo, daří se nám, jak velice pragmaticky zkoumat, tak i naslouchat těm hlasům, co nám říkají, což je velká výhoda. Takže můžeme pokračovat dál klidně. Určitě, to je nesmírně zajímavý. Takže, to byl svatý Martin. To byl svatý Martin a... A proč se to vlastně stalo, proč potom se stal ten svátek Martinem zrovna, když má to co společného s Morganou, jakože to je taky od M, asi těžko, že jo? No, já nevím, to je právě ta křesťanská mystika. Hmm. Jo, vlastně křesťanská mystika, která má své příběhy, svojí prostě... Jasně, to už my jsme zbytečně zaváděli dál. Tak vlastně oni vlastně jako vzali a napasovali na ty svátky. Rozumím, různě jako tam... Že v kalendáři bylo svátek Martina, tak jako napasovali. No, tak to na to napasovali a vlastně lidi potom začali pracovat s tou křesťanskou mystikou nebo s těmi mytologiemi a vlastně tím pádem ztratili pozornost na ty původní a zapomněli to. Jo. Takže to zkoumání je náročné, ale zachovaly se nějaké informace a my si informací jsme schopni ty rituály rekonstruovat. Jo. Takže potom člověk zažije vlastně tu formu, jako když Májové si udělali svůj obřad, nebo Aztékové si udělali svůj obřad, tak my si vlastně uděláme taky svůj obřad. A cítíme tam to propojení s předky. No. Takže no, tak je nějaká série, já jsem si to tady poznamenal, protože to si nepamatuju z hlavy, ale je tady třeba potom svatá Cecílie, okolo 20.11., což tady se píše svátek hudby, ale tady vlastně mám poznámku, že se obětoval kohout. Jo? Takže jakmile se kdekoliv obětuje kohout, tak je to už jako oběd pro slunce.
Jo, protože kohout byl spojovaný se sluncem a v podstatě je to dar bohu slunci. Mm-hmm. Jo. No, já si myslím, že ta hudba, tady bude určitě spousta věcí, které nevím ani já, nebo ještě třeba nemám doskoumaný, ale vidíte tady, že tady je spousta jako věcí, které oni mohli dělat v tom listopadu, že měli čas. Jo. Mm-hmm. To třeba nemůžeme říct o tom létu, tam se lidi pracovali na poli a dělali dožínky, dělali pár oslav, ale fakt jako se soustředili na tu úrodu, jo, aby měli právě v zimě co jíst. No, pak tady máme nějakou vlastně, pak už tady máme svátky, které perfektně, takže můžeme říct, že to okolo toho 20.11., kdy už přichází fakt jako ta morana hodně silně, tak se dělali se průvody, maškarní průvody, dělal se takzvaný podzimní masopůst, jo, kdy vlastně ty lidi si brali masky, dělali se různý oslavy a už to reflektovalo ten příchod morany, jo, naplno. To znamená, že třeba potom následuje svátek Kateřiny a tam chodili lidi v bílém. Jo. Což prostě ta barva s tím sněhem je jasným symbolem bohyně Morany. Mm. Jo, protože ta bohyně Morana přichází s tou zimou, s tím chladem, s tím bílým ledem, s tím sněhem. Mm. Jo, a pak tam máme, že jo, další prostě, jo, tam prostě musela být pod tím nějaká vrstva, jako oslav, která pokračovala neustále, lidi si s tím hráli, že pak klásl lidé svatý Ondřej a to je věštební den. Jo, to nemá ze svatýma nic společného, že jo, věštební den. Takže prostě tady mám třeba poznámku, že se věštilo ze 4 hrnečků. Jo, to má to zase souvislosti se 4 světovými stranami, se živlama. Mm-hmm. Takže to tam všechno bylo obsažené, ale prostě jo, dneska už máme o tom pár třeba poznámek. Jo. Ale už je to, už vidíte, že jsou to věštby, jsou to procesy, které jsou věnovaní bohyně Morany. A lidi vlastně do těch hrnečků schovali nějaké věci a něco si z toho vylosovali, jak to mělo svoje významy. Jo. A bylo to docela taková primitivní magie, řekněme. Ale mohli to dělat děti, všichni prostě se s tím mohli hrát. Jo. Takže zase to byla taková forma hry. Jo, tam třeba, tady mám třeba poznámku, když si vytáhli chléb, tak to bylo bohatství. Když si někdo vytáhl hlínu, tak to byla smrt, překážka, problém, konec. Hřeben, blížící se nemoc. Jo, a aby ten člověk pil zdravé čaje, ovoce, jedl a byl ostražitý, a když si vytáhl prstínek z toho hrníčku, tak to byla svatba. Jo, takovýhle věci, prostě oni se s tím komunitní, jo, se s tím hráli. A pak vlastně, co tam máme dál, tak vlastně nějakým způsobem přicházíme už do toho prosince. Jo, takže vlastně už začíná být docela hodně zima. A teďka nevím, kde tady mám ty lucky. Abych jen minul ty lucky. Svatou Lucii? No. Noci upíjat nepřidat. Jo, to je 13.12. až. Jo, takže mm-hmm. Tady vlastně při těch svácích, jako, nebo těch obřadech, které se dělali vlastně v prosinci, tak jo, už se jako hodně peklo, už se hodně vařilo. Jo, a prostě lidi chodili s maskama po vesnici, jo, takže tam byly různé masky třeba rohatých koňů, kohoutů, jo, prostě, jo, a prosinec s prosincem potom, jo, po těch nějakých oslavách, jako je svatá Barbora, přichází taky, jo, období půstu, takže oni drželi nějaký půst před těma oslavama toho zimního slunovratu. Jo, protože zimní slunovrat byla veliká oslava, takže tam předtím se držel taky nějaký půst, něco jako se drží na jaře, tak se držel i před tou zimou. Jo, a jo, takže pak máme 3.12. je svatá Barbora a tam je to prostě o tom, že na tu svatou Barboru původně tam bylo to, že tam byla oslava bohyně Morany, že Morana se ubírá vlády totálně. Jo. To je tady mám vyskoumání. Začíná zima prostě. Začíná prostě zima. Ano. Už je fakt jako zima. Tak jo, potom máte tam vlastně tu mikulášskou, Mikuláše, že jo? Mm-hmm. Mikuláš původně vlastně byla, měla úplně jiný význam. Vlastně lidé chodili s maskou Velese, boha Velese, kdy toho Velesa vlastně postupně udělali toho čerta na řetězu, protože ten čert na řetězu, jsou tam dva významy. Jo.
Jestli znáte pohádky, tak čert jako takovej, co je třeba Lucifer, nebo takový ty vyšší jako čerti v pohádkách, který, kde je všude oheň a kováři, kde se ková, je tam horko, tak jsem si mylně myslel, že to je bůh Veles, ale není. Je to bůh Svarok. Svaroch, což je bůh slunce, a mě toho pohanského boha slunce schodili vlastně do pekla. Jo? A proto on vládne vlastně jako světlu. Lucius je světlo, Lucifer, že jo? A to je nějaký nejvyšší výstup, který je jako zajímavý jako názor, že vlastně to byl záměr, že jo? Prostě schodit všechno to, co bylo jako to domorodý, aby to bylo temný a špatný. Takže v těch pohádkách to máme takhle, ale jsou tam právě i náznaky toho, že třeba ten čert, který je veden na řetězu, že je vlastně zkrocený bůh Veles, protože Veles měl vždycky dva rohy. Mm-hmm. Jo. Veles vlastně byl vždycky v těch maskách takový chlupatej, ale původně chodilo se s tím Velesem po těch staveních proto, aby ten rohatý bůh požehnal vlastně těm domům, mm-hmm. aby se vytvořila magická ochrana pro ty domy. Takže oni chodili a dělali žehnací rituály, mm-hmm. jo, s tím Velesem. No a vlastně ta forma, která nám zůstala, je, že se to Velese dali na řetěz, jo, a on je ten jako špatný, ten je jako zlej, a ten hodnej, ten Mikuláš, jo. A to je kdo, ten Mikuláš? To je ta církev, jo. Ten, jo, jasně, chápu. Ten příchozí jako... No jo, jako papež, svatej, ten Mikuláš, no, je jako papež, no, jo. No. Takže je to vlastně převedení té formy, jo, bez nějakých jako emocí v klidu, vlastně do té křesťanské podoby. No a my vlastně jako se zabýváme tím najít tu původní, protože ta původní forma má ty šamanské prvky, jo, má ty přírodní magie, vlastně šamanské kořeny, ještě furt najdeme v tom původním slovanství, tam je. Jo. To prostě to, když se potom podíváte na nějaký obřady indiánů tamhle třeba z jižního Mexika nebo z severního Mexika nebo ze Spojených států, tak tam najdete mnoho společného, třeba jako je v Lotyšsku. Jo. Prostě je to opravdu, když je to přírodní kultura, tak je to hodně podobný. Jo, protože tam jsou jasně dané věci. Ty věci jsou dané přírodou, jsou dané zemí. Jo, takže jsou tam veliké podobnosti. Dokonce je takový názor, že vlastně ty tradice vlastně, jo, by se mělo na ně nahlížet, že jsou vlastně spřátelený, propojený, protože jsou to tradice planety Země. Jo. A veliký dar těch lokálních tradic je to, že vlastně propojují člověka s tím prostředím, který je na tom místě. Mm. Takový neduch těch světových náboženství je v tom, že vlastně se zaměřili na to zničit ty lokální tradice. Jo, takže tím vlastně ty lidi připravili o kulturu, o vlastní kořeny, o zdraví, vlastně zdraví napojení na tu zemi. Jo, takže ty lokální tradice mají léčivý vliv na to, že vlastně lidi se dostanou k tomu, co je jejich vlastní jako propojení se zemí. Tak a můžeme jít dál. Takže se blížíme se pomalinku k tomu kračunu. Já to vemu trošku svěžně. Takže tady vidíte jasně, že tady je vlastně série svátků, aby lidé se naučili, nebo aby lidé se propojili s Moranou a s Velesem. A v podstatě svatý Mikuláš je příchod Velese, pak přichází ta Lucie, to je 13.12. A ty lucky v podstatě chodí, mají husí pera, zvířecí masky, jo, takový dlouhý nosy, a vlastně pelinkem se vykuřovaly místnosti a žehnalo se těma perama. No to mi řekněte, co to má za společného s křesťanstvím tohle. Ten má šamanský rituál, který oni nějak prostě dostali ty formy do toho křesťanství, aby mohli nějak aspoň dělat. Jo, takže že v podstatě, když se na to podíváte, tak je to vlastně to, co se děje zase i u amerických indiánů nebo v Ázii, kdy lidé používají části zvířat k tomu, aby pohybovali energii, jo, a kouř. To je, jo, v Americe používají šalvej, bílou, třeba my tady používáme peliněk. A nebo jalovec, nebo další šalvy, taky domácí různé beliny na vykuřování. A ten peliněk jako byl hodně jako používaný, protože on vyhání ty nečisté energie. Jo, takže ty lidi chodili, žehnali, čistili, dělali takové věžby, takové hry. Jo, a vlastně tohle to je takový šamanský rituál, který už je hodně jako za bohyni Moranu.
Protože ta morana vlastně jde a čistí ten prostor. Ta bohyně morana bych ji nevnímal jenom jako špatnou, jako bohyně smrti, ale taky bohyně vlastně transformace. Jo? Takže tím, že ona ovládá tu změnu energie, tak v podstatě se dostáváme k tomu, že můžou se uvolnit některé věci, které prostě nejdou. Jo? No a už se pomalinku dostáváme k tomu cyklusu vlastně zimního slunovratu. Což my jsme vyzkoumali, že v nějakých jižních slovanských zemích se nazývalo kračún. A v podstatě ten kračún je od slova kráčet. Mm-hmm. Protože ten rok skončí a překročíme vlastně ten moment, kdy slunce umře a narodí se. Takže vlastně nejkratší den, nejdelší noc. Ano, přesně tak. Mm-hmm. Takže největší temnota, největší vlastně vliv podsvětí. A proto se tady ty svátky nazývaly zimní Velesovy svátky. Jo, Vánoce ze slova Weihnachten, z německého, takže to nemá jako s češtinou nic společného. Ale v podstatě to vzniklo z Weihnachten. Jo. Ale ten význam původně je takový, že vlastně to slunce umírá staré a zrodí se nové, ale to nové slunce je ještě malé miminko. Proto je potřeba udělat spoustu ochranných obřadů, aby to miminko přežilo, vytvořit mu podmínky bezpečné, aby mohlo vyrůst a ten moment, kdy to miminko už může, už je vlastně zavřená ta jeho energie a nic tam nepronikne, tak je po třech králích. Jo, což je zhruba šestý leden, mám pocit. Šestý leden. Šestý, určitě. Ano, jo, šestý leden. Tam je tady ten moment a vlastně až do toho 6. ledna... To jsou nějaké tři týdny skoro. No. Tři týdny, my víme, že to šestý nedělí, že je nějaká jako doba malých dětí, ale nějaký týden vůbec by nikdo neměl chodit k tomu dítěti. Jo, že to dítětko tak malinký a otevřený, že asi potřeba, aby tam byly jenom ty rodiče, maminka. Dva týdny. No, je to tak. A tohle přesně odpovídá délce tomu svátku. Mm-hmm. Jako kdyby to bylo malé miminko. Takže oni udělali to, že se jako komunita semkli a každý den prováděli obřady až do toho 6. pro to slunce. No, které začínaly právě toho 21. nebo 20. podle toho, jak byl slunovrat. A v podstatě se oslavilo to narození. A potom se začalo vlastně stupňovat energie těch věštických rituálů. Myslím si, že ty první 4 dny byly hodně jako věnovány té komunitě. Byly věnovány bohům, kteří teda uctívali. A to vrcholilo právě na Vánoce. To 24. je taková hodně zvláštní energie a tam mám pocit, že to bylo věnováno předkům. Jo, takže oni uvařili spoustu jídla, navštěvovali se mezi sebou a nechávali volná místa u stolu, nechávali jídlo na stolech, aby se předkové najedli. Byla to taková rodinná oslava, ale už během tady těch všech oslav probíhaly věštby a v podstatě za každý jeden měsíc, který bude následovat v novém roce, jeden den věšteb a rituálu. Jo, proto měli vlastně 12 dní jenom na věštění pro ty měsíce, které budou. A jediné, co se z toho zachovalo, je lití olova na Vánoce. Jo, že to lití olova Je vlastně takový věštecký, ano. Je věštecký rituál, ale tohle se dělalo opravdu každý den a na každý měsíc. Jo, takže ta původní forma velice složitě jsme ji dozkoumali. Jo, to trvalo mnoho let, jako se k ní dostat, vůbec jsme to nevěděli. Nějaké zdroje mluvili o různých věcech, ale opravdu ty zdroje jsou hodně řídké. Jo, protože to církev a vlastně ta industrializace se hodně podepsala na tom ničení těch tradic a tak nás připravili o ohromný kus toho našeho kulturního dědictví. Nicméně nic není ztraceno, máme toho spoustu v ruce. A myslím, že to, co máme v ruce, stačí, aby jsme v klidu mohli s tím pracovat. Určitě. No, takže potom vlastně poslední, a to se zase, protože ta církev reflektovala to, co se dělo v té společnosti,
tak ten poslední, poslední noc, která je, ta noc, která je před těma třema králema, je ta nejtěžší, kdy ty síly se snaží ještě proniknout, temné síly se snaží proniknout do toho pole a poškodit ho nějak a vniknout, aby vlastně se nasytili z té energie té komunity. Protože ta komunita držela, dělala obřady a oslavy až do toho šestého a nepustila tam ty temné síly vůbec. Jo, jakože si to hodně si to hlídali. Až potom, když to zvládli až do toho šestého, zvládli vlastně všechny ty obřady dobrou práci udělat energetickou, tak pak už ty temné síly neměly šanci se tam dostat. Takže tím v podstatě zajistili, tím úsilím zajistili to, že potom, když přišlo období sázení a zemědělských prací, tak měli velice silnou ochranu jejich božstev. Takže tohle to vlastně byly jaký rituály s těmi božstvy, protože taková patronka věštění a patron věštění, to je Svantovít z toho mužského, z těch mužských božstev a ze ženských božstev bohyně Mokoš. A další Tamokoš, protože tká vlákno, vlákno sudu. Takže tam byly různá božstva, s kterými se pracovalo a to nevíme dneska už přesně, to už můžeme zase si udělat podle sebe dneska, protože to se vlastně nedochovalo. Takže toto byly Vánoce vlastně a když srovnáme to, jak Vánoce slavíme dnes, jako když se podíváme do města, ono je to hezké, že lidi si kupují dárky, je jako fakt důležitý, je to hezký někomu dát něco pěkného, ale rozhodně by se neměli zapomenout na to, proč vlastně ty Vánoce slavíme. A jak je slavili naši předkové. A v podstatě přes tu zimu, přes tu přicházející zimu je dobré odpočívat, jo, být s rodinou, být v klidu, mít prostor pro to, abychom mohli jít dovnitř, do nás samých a mohli pracovat s naším vnitřním světem. No, na to je právě ta zima. Ta zima je nastavena na to, abychom byli v klidu, abychom nabrali sílu, odpočinuli si potom náročném roku a ty Vánoce vždycky to vyhrotí do extrému, jo, ale myslím si, že lepší než kupovat stovky dárků je, aby jste měli čas na své blízké. Přesně tak, no. Ano. Protože to žádný dárek nenahradí. No, prostě tak to je. No, takže tam máme další informace. Jo, třeba ten strom a podobně, strom vlastně života, že jo. Vánoční stromeček rovná se strom života, stívání stromu života a podobně. To jsou velice rozsáhlé věci. Jo. U všech těch a dneska aktuálně, jo, vlastně ta hvězda nahoře na tom stromu života je to slunce, které se narodilo. Jo, prostě to všechno bylo změněno, aby se to v tom jako nedokázali poznat, ale naši předkové zdobili ten prostor, kde ty Vánoce měli. A když bychom se podívali na ty stromy, tak oni měli posvátné háje a měli velice hluboký vztah ke stromům. Takže takhle v kostce, v okruhu svátků, podzim a zima. Který z těch svátků, dejme tomu od toho podzima do hluboké zimy, byl nejsilnější pro ně? No, to podzima a té zimy, tak rozhodně ten zimní slunovrat. Jo, protože tam to zrození slunce bylo pro ně veliká oslava. Ty dušičky, abych tam viděl ty dušičky a ten zimní slunovrat. Tam to skutečně jako to šlo do toho maxima. Všechny tady ty informace, na kterých pracujeme, zpracováváme je, a tak jo, ukázalo se, že kdo je hezky přijímá, jsou děti, protože děti tu přírodu cítí a intuitivně reagují na to, co je v prostoru, tak je to s nimi mnohem jednodušší než s dospělými. A no, tak jsme se tady ten rok zaměřili na vlastně výuku dětí a všechny ty znalosti těch svátků převádíme do forem her a to děti fakt mají rádi. Takže teďka v tomto momentě vlastně ukončujeme pomalinku už, blížíme se do finále dětského klubu Poznej svou vlast v Praze, který jsme provozovali rok a půl a za pomocí Evropské unie grantů jsme to dokázali i financovat. A v podstatě teď nevíme teda, co bude dál úplně, protože ten grant končí, čekají nás další věci. Je to vlastně impuls pro diváky, když budou chtít někdo dokoliv vyškolit vlastně v tom
v těch svácích v jejich škole nebo ve školce, nebo prostě taky my rádi přijedeme jim ty věci jako ukázat. A v podstatě ukázalo se, že děti na to opravdu dobře reagují a že asi pravděpodobně vzniknou další projekty na předávání těch moudrosti dětem, protože děti prostě to prostě tomu rozumí. Mm-hmm. Se spělými je to fakt těžký. To věřím. Se spělými je to mnohem těžší práce, protože jak jsou ty lidi už jako moc v tom systému a moc tý mysli, tak spoustu věcí jako necítí a děti jsou zase jako divočejší, těm je to těžší věc, ale skutečně je to baví. No. Oni určitě milují výroby těch různých masek a pak to vlastně prožít a být v té masce a zažít ten rituál, ten obřad, viď? Ano. No, je to pro ně to vlastně jako hra. Je to jako hru. Ano. Je to inspirace vlastně pro to, jak se s tím zacházet, tady s těmi věcma. Protože to hraní si vlastně s tím je důležitý aspekt. Je to člověk nebere tak jako dogmaticky, a je to potom daleko živější, hravější, pro ty lidi je to radost. No. Určitě. Takže chtěl jsem říci, že vlastně budeme pokračovat dál tady v tom. Asi teďka vidíme, jakou formou to půjde dál, protože teďka dokončujeme tady ten velký projekt, což prostě znamená nějaké uzavírání, ale rozhodně jsme připraveni jako vzdělávat veřejnost v těch svácích a pomáhat lidem v různých lokalitách. Volali mi různý starostové a různý městské části, že chtějí udělat oslavy pro lidi. Mm-hmm. Začíná taková vlna pomalinku, jo. Takže mám radost, že lidi jako se trošku probudili a chtějí naspátek svoje vlastní kořeny. Bylo by nesmírně zajímavé vytvořit nějaký dokument, nafilmovat to, jak vlastně od začátku roku až do konce roku probíhaly takové slovanské, pohanské rituály, víš, takové oslavy. To by bylo zajímavý, takový dokument, víš? Ano. Možná nějaký vznikne. Když by Evropská unie tomu pomohla. No, je to hodně o tom, že nebo vlastně... Nebo kdokoliv, kdo to rád podpoří materiálně. Jo, je pravda, že ta materiální podpora nám trošku chybí, takže hledáme nějaké investory nebo prostě nějaké sponzory, kteří by nám pomohli to zase pošoupnout trošku dál, protože z vlastních zdrojů to prostě nejde. No. Je to prostě moc práce, nebo to bude trvat hrozně dlouho. Takže to takový impuls, jako snažíme se hledat lidi, kteří třeba jako jsou schopni nám nějak pomoct. A prostě tak pak to jde krásně dopředu. Samozřejmě dej si potom dělat úžasné věci. Ale je to všechno teďka o tom, že jde to ruku v ruce výzkum, v podstatě s tím umět to předat. Neži vyzkoumat a potom předání. Takže teďka jsme v té fázi vlastně toho zkoumání a už i předávání veřejnosti. Zdendo, ještě jen taková malá suvka, když přeložíš slovo Weihnachten, tak to máš jakoby noc zasvěcení. Škoda, že Vánoce neobsahují v překladu přesně tohle, že to je vlastně noc, kdy probíhá zasvěcení. Ano. A jestli vůbec třeba dříve Weihnachten, to znamená Vánoce, nebyly přesně na ten slunovrat? Že to je vlastně noc zasvěcení. Já si myslím, že ano. Nebo noc k zasvěcení, že vlastně ta noc byla nejdelší v ten den, nebo jakože prostě den byl nejkratší, noc byla nejdelší a vlastně probíhal zasvěcovací rituál, že jo? Ano. Jak se říkal hezky. Probíhal zasvěcovací rituál, tam se dochovala taková zmínka, že vlastně lidi pálili trám, který se jmenoval bádeník, a to byl rodinný rituál. Když se vzal trám z dubového dřeva, nebo takový prostě poleno z dubového dřeva, nechalo se skořet a vlastně ten hospodář, ten otec té rodiny z toho věštil, jak se bude mít ta rodina další rok. No vidíš to. Že vlastně tohle to byl jako obřadní rituál, rodinej, krásný. A podle mě to bylo možná i tak, že právě to zrození toho slunce byl možná jako komunitní rituál, kdy probíhala velká oslava společná, která nebyla ještě doma úplně, kde se dělali modlitby pro jejich bohy a potom až byla ta rodina. Mm-hmm. Proto to vychází na ty Vánoce, že možná ty první tři dny byly oslavy, které byly věnovány slovanským bohům a až potom se lidi dostali domů a vlastně udělali takový ten, když bylo hotovo pro ten vesmír, tak šli vlastně a udělali potom obřad rodinej. A proto to vycházelo možná to 24. Asi a to zůstalo, protože to předtím bylo zakázáno. Mm.
Tak třeba se dožijeme někdy toho, kde to bude propojený, otevřený. My už to děláme. No, to my už to vlastně děláme. No. Takže chtěl bych popřát divákům, aby se měli dobře v zimních časech, mysleli na odpočinek a mysleli taky na sebe. Ne, taky, protože když člověk je nabitý a plný síly, tak líp dokáže dát, než když je unavený. A aby se nebáli naslouchat a nechat se ochránit Bohem v lesem, Bohem po světí, který za zimních měsíců chrání. A nebáli se odevzdat do nového cyklu věci, které už nepotřebují, protože to morana umí krásně odejmout. Je to se krásně. A aby nezapomněli být s rodinou, to je to nejdůležitější, s těmi nejbližšími. Přesně tak, být s rodinou, to je ono. Tak jo, měj se krásně.